a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Musím říct, že teda jsem byl překvapený, že byla vlastně docela slušná účast v těch posledních volbách. Jednak to nejsou takový ty top volby a na druhou stranu je ta pandemie, takže vidět, že jsme jaksi poměrně demokraticky uvědomělá společnost, to mě potěšilo. Myslím si, že vůbec některé ty věci v té pandemii jsou docela dobrý. Třeba to, jak zakázali to zpívání, teda oni nezakázali úplně všechno, ale mě to vyhovuje z toho důvodu, že já kdykoliv jsem si kdykoliv v životě zpíval, tak vždycky na mě všichni křičeli, ať jsem stichal, že se to nedá vydržet. Tak jsem si myslel, že teď na to budeme všichni stejně, ale on jednotlivý zpěv, jak si je povolený, jenom muzikál, kde zpívají sbory a tak, to nejde. No a pak se mi zdají některé i pandemické vtipy dobrý. Teď jsem slyšel jeden, jak přijde chlap k Číňanovi na tržiště a ptá se toho Číňana, jestli nemá nějaký testy na prodej. A on říká, mám tam posledních 20, jaký chcete, negativní nebo pozitivní?